Marie Terezie je nadějí pro tuto říši. I pro mě samotné. Její úkol je vdát se. Neválčit. Na jejich vkus jste příliš mladé. Volíte velmi špatnou cestu, výsosti. Nestala jsem se vládkyní, abych se před někým plazila. Zmasakrují nás. Věřím ve svou lásku a v Boha. Lžet. A co žádáte vy? Vaše srdce.